Nazdárek kličky, já se tam mluví Vlíka, dneska se podíváme na Far Cry 5, ale trošku jinak. Koukáme se na ten peckový map editor, který nám přidali vlastně do základu hry. A vážně se mi tady ta možnost hrozně moc líbí, je to pro mě zábavnější než celá samotná hra. A tak jsem se řekl, že s váma o některé ty svoje mapečky podělím. První mapa, na kterou se podíváme dneska, je mapa pro Team Gameplay, Team Deathmatch. Je tvořená tak, aby se vlastně většina hráčů pohybovala takhle nahoře na budovách, to jsem zamýšlel nejvíc. Přidal jsem 3 sniper spoty, kde jsou schované sniperky. Tadyhle můžete vidět budovy, za kterýma se nacházejí spawn pointy. A u každé budovy je jedno autíčko, jen tak, kdyby někdo měl náladu se projet. Tu jsou tady schované 2 minomety vzadu. To se většinou hned nikdo nevšimne. Každý hnedka vyběhne do boje, takže počítám s tím, že většina lidí poběží takhle rovně. Ti, co se zamyslejí, ty se podívají takhle, jestli se nedá vylíst nahoru, který by se dalo líp střílet. Tam překvapeně snad někdo najde snajperku. A takhle vzadu je ještě schovaný plamenomet. Zbrakovní snajperky na těch vyvýšených místech plus luk a plamenomet jsem tady na té mapě poschovával z toho důvodu, že žádná z výstrojí nemá takovýhle special zbraně nebo snajpů základu. A proto je potřeba, aby si to prostě hráč našel. Doufám, že se vám teda mapečka líbí. Určitě mi když tak nechte nějaký komentář, nebo za podporu budu rád, odběr nebo like. A nechal jsem vám tady ještě gameplay, abyste viděli tu mapečku i zblízka, takže sledujte a zatím se mějte.